vás červená vesta. Dobře, Kuba, pojď! Jedna, dva! Jako tam jde jenom jedno. Pojď dvě, Kubo, dvě! Jedna nula pro Kubu. Dobře. Dobře! Ještě pojď! Pěkně! Jedna jedna. Pojď, Kubo! Střední a druhá na hlavu. Jde venku, klid. Pojď, Řežo! Dobrý, nechali hlavu, pěkně. Kongo. Do ty hlavy! Dobře! Dobře. Střel mu tu velkou šišku. Po druhém kole 4-1. Třetí kolo. Zadní bůh. Koncentruj se, kurva!
Dobrý, 5-1 pro Kubu, drsnej bod. Dobře, Kuba, pojď! Nemůže! 30 sekund! Kryj si hlavu! K němu, tak! Za co? A pasivitu. 5-2. Pojď, Kubo! Dobře! Zase to bylo potom, Kuba vyhrává 5-2 první zápas. Nebonec.